Takže ahoj, já jsem Gormon a vítám vás u tohohle videa. Toto video je poděkování za to, že jsem si splnil, nebo ne splnil svůj sen, ale že jsem docílil 14 odběratelů, což je pro mě velké číslo zatím. Doufám, že by to takhle i mohlo pokračovat. Jak můžu vidět, 70 zhlédnutí zatím jako ze všech videí, 70 je opravdu hodně. Pro mě je hrozně moc 14 odběratelů, protože je to vlastně jediný číslo moje největší, který vlastně jsem dosáhl na YouTube, protože jsem měl dříve ještě svůj kanál a vlastně na tom jsem dosíhl 2 odběratelů a pak jsem skončil, protože mě to nebavilo. Tohle video jsem vydal před 11 minutama, tady to 8, protože jsem si to nerefreshnul a už mám jedno zhlédnutí. Nepodíval jsem se na to já, nepodíval se na to můj brácha, prostě podíval se na to nevím kdo a vlastně chtěl bych poděkovat úplně všem. Doufám, že si ceníte toho, že vám tady takhle děkuju. Já si cením zase vás, že jste zmáčkli tohle červený tlačítko, kde je napsáno buď odebírat, nebo jako odběr, nebo subscribe. Já bych vám chtěl strašně moc poděkovat. Doufám, že toho můžeme docílit i větších čísel než je 14 a můžeme se to i pokusit. Takže se mějte hezky a doufám, že těch tlačítek červených bude víc. Čau čau.